Já bych vám chtěl poděkovat. So George said, and then we shift into philosophy. A pak Jirka říkal, že pak přecházíme do filozofie. But Buddhism and Zen is not about philosophy. No, buddhismus a zen nejsou o filozofii. So all the Buddhist teaching is about suffering and taking away suffering. Všechno učení buddhismu je o utrpení a jak se zbavit utrpení. So when you have this bad feeling inside, philosophy isn't going to help you. Když máte nějakou vnitřní bolest, tak filozofie vám nepomůže. So it's about these kind of, usually the Buddha uses these kind of generic kinds of suffering, old age, sickness and death. So everybody experiences those. V buddhismu používáme ty obecné utrpení, stáří, nemoc a smrt, který každý zakusí jednou. In English we say life sucks and then you die. V angličtině říkáme, život stojí za prd a pak umřeme. But that's made by your thinking. A to je vytvářeno vaším myšlením. So it says here, when your mind is extinguished, then all of your offenses are extinguished. Tady se říká, že když vaše mysli vyhasnou, tak i všechny vaše přestupky vyhasnou. And your mind is extinguished. Vaše mysl je vyhaslá. But extinguished mind has a behind meaning. Ale za vyhaslou myslí je ještě nějaký skrytý význam. So extinguishing your mind is kind of like pushing the clear button on a pocket calculator. Boom. Vyhasnutí mysli, to je jako když zmáčknete tu klávesu C na kalkulačce. So when you push that button, the firmware doesn't go away. Když zmáčknete ten tlačítek, tak firmware v té kalkulačce nezmizí. The hardware doesn't go away. Hardware nezmizí. And definitely the software doesn't go away. Software určitě nezmizí. Otherwise, the pocket calculator could not work and do its job. Jinak by ta kalkulačka nefungovala, nemohla by dělat svůj účel. So actually what your mind is extinguished actually means is you've pushed the clear button. Boom. Tak to, co ten opravdový význam vyhasnutí mysli, jenom vynulujete. Then this mind can function correctly. Pak ta mysl může fungovat správně. But usually nobody is pushing the clear button. Ale obvykle nikdo to Cčko nemačká. That's the problem that human beings have. To je problém lidí. So in the Middle East right now, for example, they're not special, but in the Middle East, who's pushing the clear button? Například na Středním východě, jako není to nic zvláštního tam ta situace, ale je tam někdo, kdo mačká to Cčko? I think some people haven't pushed the clear button in 10,000 years. Bych řekl, že tam nikdo nezmáčk ten čulík posledních 10 000 let. So the suffering just goes around and around and around and around and around and around and around. Tak to utrpení se jenom točí v kole pořád dokola. And who's winning? Kdo vyhrává? Old age, sickness and death. Stáří, nemoc a smrt. They always win. Ty vždycky vyhrají. Yeah, so our job is to push this button just now. Tak naším úkolem je právě teď zmáčknout to tlačítko. So that's the big meaning also behind the precepts. To je hlavní význam za těmi předpisy. So these precepts are kind of like a road sign. Předpisy jsou jako značka u silnice. So if you go down the road here and you turn left and you get to the next intersection, if you want to go to Hornica, you turn right. Když jedete ven z vesnice, chcete do Chornice, tak tam vzadu na křižovatce musíte zatočit doprava. Unfortunately, there's no sign there. Bohužel tam teda není žádná cedule. So a lot of people have been drinking pivo, they get down there, and then they turn left. Když někdo pije pivo a pak už nedává pozor a zatočí doleva. So it's really good to have a sign because human beings, you know, are pretty stupid. Takže je dobré mít nějaké značky, protože lidi, že jsou hloupí. It amazes me, even some of our national leaders, our great presidents and our great prime ministers, talk about breaking these precepts all the time. A co mě zaráží, že i naši největší vůdci, prezidenti a nejlepší elita, že i oni mluví o porušování těch předpisech úplně veřejně. They even recommend it. Dokonce to doporučují.
right? Killing, zabíjení, sexual actions done in lust, sexuální činy dané v chtivosti, money, peníze, grabbing money. braní Wow, peněz. it's incredible. And Neuvěřitelné. those are our leaders. To jsou naši vůdci. So the Buddha never became a political leader. Right? Proto Buddha se nikdy nestal politickým vůdcem. It's not the best job in the world, To actually. není úplně ta nejlepší práce na světě. But it's our job not to lead people, but to help people. A naší prací není vést lidi, ale pomáhat jim. So you know the best way to teach people is not by telling them anything. Víte, že nejlepší způsob, jak pomoct lidem, není něco říkat. Right? Everybody understands when somebody starts preaching to you. Jo, asi znáte to, jaké to je, když vám někdo něco káže. You have to behave. Musí se chovat dobře. Then you think. Right? If you have children, you know what telling them. Máte děti, How that tak works víte, out. víte, jak to dopadá, když něco říkáte. Especially when they're 12, 13, 15. Then, so the best way to do it is through example. Nejlepší způsob, jak je učit, je jít tím příkladem. So the first 5 precepts are about you following the precepts, so you set an example for all beings. Těch 5 předpisů znamená, že vy ukážete, budete příkladem pro druhé. Sounds stupid, but it's a very good idea. Zní to jednoduše, ale je to velmi dobrý nápad. It's not clever. Není to nic chytrého. Right? Nothing about Buddhism is being clever. Nic v buddhismu není o tom být vychytralý. It's about being sincere Je- and helping the world. Znamená to být upřímný a pomáhat světu. So the next 5 precepts, like you took, Okay, you'll gosh. notice they're all about helping, right? Těch dalších 5 předpisů je jenom o pomáhání. So our job is to be an example, and that example actually is the helping part also. Naším úkolem je jít příkladem a zároveň pomáhat. So everybody is connected with everybody else. Všichni jsme propojení se všemi ostatními. So if you go beep, then somebody else will go beep, right? Jeden člověk jde píp, ten druhý taky píp. So you want your beep to be clear so that the collective beep doesn't lead to suffering. Tak vy jste pípli tím, že budete čistí a tím nezvyšujete utrpení všech ostatních. So George, thank you for taking the precept. I did too. Tak Jirka vám poděkoval za to, že jste vzali předpisy a já taky. Actually, the whole world thanks you for taking these precepts. Vůbec celý svět vám za to děkuje. Because heaven knows we have enough suffering already. We don't need any more. Víme moc dobře, že je na světě spousta utrpení a víc ho už nepotřebujeme. You know, that's what the Buddha saw, and that's what we see. To viděl Buddha, to vidíme i my dneska. The incredible suffering in this world. To neuvěřitelné utrpení ve světě. And why? Proč? Because we're ignorant and stupid. Protože jsme nevědomí a hloupí. So following these very simple road signs Když budeme následovat ty jednoduché značky cesty, can actually have you tune your car in the right direction and end up in Hornica. díky tomu zahnete na křižovatce správně a dojedete do Chornic. Then we'll all be happy. A pak všichni budeme šťastní. Okay? Very important is do it. A nejdůležitější je dělat to. It's not so much fun, but it does lead to the end of suffering. Good idea. Není to legrace, ale vede to ke konci utrpení. Okay? Do it. Dejte to. Thank you for taking your precepts. Všichni prosím, postaňte.